Vítejte u videonávodu na hru Party alias Hádej, kdo jsi. Jedná se o zábavnou party hru pro 3 až 6 hráčů. Jedna partie zabere zhruba 20 minut. Od 11 let a výše. Vaším cílem bude popisovat a hádat postavy. Pojďte na přípravu hry. Herní plán položte do prostřed stolu. Každý hráč si vybere barvu svojí figurky a dá ji na startovní políčko. Karty s postavami důkladně zamíchejte a rozdělte do 4 kategorií. Každý hráč si vezme na hlavu čelenku. Každý hráč si vybere libovolně jednu kategorii, jednu kartičku a nekouká na ní druhou stranou a zasadí si ji do čelenky. Čelenku máte pořád na sobě a věnujte pozornost kategorii, kterou si berete, usnadní vám to hádání. Pak už nám chybí jenom přesýpací hodiny a tím máme přípravu hry hotovou. Cílem hry bude dojít se svou figurkou co nejdále na herním plánu. O kolik políček se posunete, to je dáno, jak dobře budete hádat nebo vysvětlovat. Hra se hraje na 3 kola, my si vysvětlíme hru pro 3 hráče. Začíná nejmladší hráč, v tomto případě může začít modrý hráč. Otočte přesýpací hodiny a nejmladší hráč začne vysvětlovat jednu z postav, kterou má na čele protihráč. Neříkejte samozřejmě kořen, slov nebo jména. Pokud to vysvětlování tento hráč pochopí, ihned si strhne z čelenky tuto kartičku a pokud odpověděl dobře, ihned si lízne novou kartičku. Stále se nekouká na druhou stranu kartičky. Pokud má tento modrý hráč pořád čas, může přijít k dalšímu hráči. Snaží se mu přiblížit teda jeho postavu, pokud to tento hráč uhodne, opět odloží kartičku a vezme si nějakou novou. Pokud stále máte čas v přesýpacích hodinách, můžete stále poté vysvětlovat hráčům další jejich postavy. Při hře 3 hráčů totiž můžete vysvětlit 2 postavy každého hráče. Jakmile skončí čas, nemůžete už vysvětlovat vůbec nic. Někdy se může stát, že popisujete tak dlouho a ten dotyčný neví vůbec, co má za postavu, můžete říct stop nebo řeknete dál a přejdete k dalšímu hráči. Pokud řeknete dál, otočíte se k dalšímu hráči a vysvětlujete další postavu. Tento hráč se snaží poté zamyslet a nechává si tu kartičku stále na čele. Pokud vám už to přijde vážně hodně dlouhé na hádání, můžete říct stop, kartičku si odložit, nicméně ji dáte touto stranou nahoru a vezmete si novou. Jak se bude bodovat toto kolo? Toto kolo se bude bodovat tak, že ten, kdo hádá, dostane vždycky jeden bod za dobře uhádlou kartičku. Čili toto kolo by se posunulo 1-2 políčka dopředu. Ostatní hráči se posunou o tolik políček, kolik uhádli kartiček. Takže tento hráč žlutý se posune o 1. Nicméně tento hráč se neposune vůbec nikam, protože 1-1 rovná se 0. Při hře 3 hráčů se můžete tedy posunout maximálně o 2 políčka. Kartičky vraťte do spod balíčku. Popisování začne hráč po směru hodinových ručiček, takže tedy tento červený. Otočíte přesýpací hodiny a můžete hrát další kolo. Až se všichni hráči vystřídají v popisování, končí jedno celé velké kolo. Hra se bude hrát tedy na 3 celá kola, takže jakmile bude třetí hráč po třetí popisovat, končí celá hra. Kdo bude na konci třetího kola nejdále na herním plánu, vyhrává celou hru. Je to rozhodně vtipná hra, takže zkuste být rychlí, měnit si třeba ty postavy, zvykní na slavných, nebo si můžete zvolit jenom jednu kategorii a hádat jenom slavné osobnosti všichni. Vždycky popisujte jenom jednu ze 3 postav, co mají hráči na čele. Projeli jsme pravidla hry Party alias Hádej, kdo jsi. Kdybyste ke hře měli nějaké dotazy, tak nám klidně napište, my se vám ozveme. Dejte nám like nebo odběr a příště zase na viděnou.